Prvního dílu, první série. Dneska tady bude Adelka a Natka. Ahoj! No! Skočíme otočku a skočíme roznožku Jo? a potom tyhle ty kolena, jako tohle, tak k sobě. Takhle. Jo. Musíte jak pojmenovat. Pojmenujeme to kufr. Jasně. 3, 2, 1, teď. Otočku. Jo, Ne, roznožku. Tak roznožku. 3, jo. 2, 1, teď. A hopla. A druhá bude otočka. Jo, tak to bylo. Zřejmě umí svůj pokřik. To jo. Takže otočka. Tak to bude zajímavé. Hej, co ti to tady bliká? 3000. 2, 1, teď. A hopla. Otočila se. Toto byla otočka. Vypadají jako ségry. Toto byl první díl, první série. Ještě nekončí. Na kufr, ten je nejtěžší ze všech skoků. Na kufr. 3, 2, ještě 3, 2, 1, teď. Pardon, vysakejte na to trochu. To jo. Jsme jako ségry. Jo. A skoro ségry. Skoro. 3, 2, 1, teď. Kufr teďka děláme. Adelka zůstala pozadu. Co? Čau. Tada. Hele, to tebe ty jen. A poslední bonusový skok kufr dozadu. Dozadu kufr, takhle. Takže, Jo, ještě řekněte, kdo dá like a kdo jste síry korbáše a kdo ne, ať si nasere, jo, řekněte to. Ne. Jo, tak řeknu. Komu se toto video páčilo, jak dá like, tomu dáme síry korbáčik, komu ne, tak si co? Naserte! Ahoj, u dalšího dílu první série Jump Sport. Ještě jeden skok. Aha. Tak dělejte, musíte honem. 3, 2, 1, teď. A ty to můžeš taky. Já to neumím. Kufr dozadu, nohy dozadu. 3, umíte trochu dál.